Tady pár drobných zprávyček z domova. Policie při razii u Naďové našla šperky a kabelky za miliony. No přece tam nebude mít za nějaký šušně laciný kabelky. Z bazaru zmizela obří ocelová hala, zloději ji nakládali u rušné silnice. Obří halu ukradnou z bazaru. Teď se tak kradou kovy, že ukradli mosty už, bagry a teďko celou halu. Čili hlídejme haly. Lékaři kvůli jedné větě nemohou pitvat, poslanci narychlo schválí změnu. To je ten nový občanský zákoník, kam se dostala jedna chybka, kvůli který lékaři nemůžou pitvat, a ta chybka spočívá v tom, že s pitvou musí dotyčný pacient souhlasit. Což je někdy blbý. No a pak tady máme zákaz kouzlení v restauracích, rozhodne počet kuřáků ve sněmovně. Já jsem kuřák, takže mě fascinuje, že některý poslanci vymysleli, je to taková ta česká škola inteligence, že vylučování těch kuřáků z restaurací by mohlo způsobovat problémy na chodníku. Že by rušili ty kolem jdoucí. Takže možná proto by to povolili v restauracích. No a uklízečka omylem vyhodila umělecké dílo v podobě rozdrobených sušenek. Tý bych se rád zastal, tý uklízečky. Ona uklízela v galerii a tam byla expozice. Její součástí byly rozdrobené sušenky. Ale s dovolením to i já, když vidím rozdrobené sušenky, nemám tendenci se rozhlédnout a zeptat, není to umělecké dílo. Prostě to zametu a vyhodím. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.